Takže čaute, já vás zdravím u mého prvního komentovaného videa a bude to taková ukázka, jak si stáhnout Metin 2 Last Word. Tak pojďme na to. Otevřeme si internetový prohlížeč. Do Google napíšeme Last Word. Dneska tady vám vyjede první, tady taková, tak na to klikneme, na ten odkaz, se nám to otevře, takže že jo, pochopitelně, že se musíte registrovat, tak se zaregistrujete, píšete tam uživatelské jméno, za které chcete hrát, heslo, e-mail, kód dopíšete a to je všechno, pak dáte ke stažení. Tady v té položce ke stažení je tady nahoře klient, no abyste to mohli hrát, tak musíte mít Microsoft Native Framework verzi 4.04 nebo nějak tak se to jmenuje. Tak klikněme tady na klienta. Teď se na to začne tady stahovat dole. Takže se na to stáhne, otevřeme to. A tady tu složku, celou složku přetáhneme na plochu. Nebo do počítače, no jako do program files, nebo to je jedno, kam to chcete. Aby se nám to dobře potom hledalo. Otevřeme ji. Zapneme patcher. Dáte zapnout hru a ono se vám to začne jako kdyby pačovat do té složky. Až se vám to napačuje, tak to normálně dáte znovu zapnout hru, nebo se vám to spustí a pak už můžete normálně hrát. Jak říkám, musíte mít ten Microsoft Net Framework, bez toho to prostě hrát nejde. Tak to bude asi tak pomalu všechno ohledně toho videa. A jestli se vám to líbilo, nebo jestli se vám nějak pomohl, tak dejte odběry, dej palce nahoru, tak jo, díky, čau.